No a sledujeme štafetu žáčků 4x200 metrů. Bohužel se k nám nedostala startovní listina, takže fanděte, pozbuzujte. Věřme, že některý z těch kluků tady jednou bude startovat v tom hlavním závodě. Tak a běží tam Dukla Praha, Wagner, Jirsa, Mikula Knížek, Kotlářka Praha, Zurna, Dinivil, Karlík Panáček, Sparta Praha, Bednář, Janský, Šuc a Vohnal, USA Praha, Večeřa, Prunár, Štída, Šícha, Lias Jablonec, Hacuš, Pošťák, Krym a Várta, Kotlářka Bčko, Zurna, Hoza je, Hoza Emša, Slavia Praha, další tým Pekáře, Kurbán, Gavel Kysiela a Atletik Klub Praha, na vedoucí pozici jsou borci ze Slávie. Teď běží Havel, bude předávat Kysialovi, Pekárek a Bubánek znají své úseky za sebou. Je to tam. Třetí úseky běží Nikola Zadový, Karlík za Kotlářku, Šut za Spartu, Štída za USK, Krym za Lias, Hoza M za Kotlářku D, Havel za Slávy Praha, Adrián za Atletiku Praha a je tady poslední úsek, poslední úsek. Knížek za Duklu Panáček, za Kotlářku Vohnou, za Spartu, Šíka za USK, která je na první pozici a Slavia Praha vyvěšel za 1 minutu 50, 30 a 83 vteřiny. Lias Jablonec druhý na třetí.